Ne, výborně. Ty tím klikem mi můžeš jít do, jo? Takže když klikneš, já toho nechám. Výborně, teda, no, tak se překonává. Tam řekneš, ty vodo. Tak to je špitno vnitř. Takže, ten se nedá. A to není tým, ale kamarádky. Ani ve tady nám to nevě povedať. Ale že kaj... Výborně, super. Ale ne, hádat ne. A teď to uděláme tak, že ty mu klikneš a já mu tu kostičku dám, jo? Hádají. Jo? Ne, sisinka vezen, Beňka duben, Sanina duben. No dobrý, ty dostanou. Já už to hádat nebude. Vlastně Sanina už ne, no. Jasný. Já už Právě pýtali aj veterinára na to a povedal, že ne. Super, bez strany. Ne, ne.